kdyby vás všichni přivítat, kdyby budete chtít hovořit, poprosím, abyste hovořili na mikrofon, pokud kdo chcete, aby vaše vystoupení bylo zaznamenáno, bylo doslovně, tak to prosím oznámte předem. Návrhy usnesení, pozměňující návrhy podávejte prostě a pak písemně na žlutý formulář k návrhovému výboru. Všechny interpelace rovněž písemně na zelených formulářích, pokud možno konkrétně na určitou osobu komisi výbor, odbor. Potřebné formuláře máte u sebe, případně jsou u návrhového výboru po mé pravé ruce, potom vlastně po mé levé ruce. Občané, kteří se hlásí do diskuze a chtějí hovořit, tak v souladu s jednacím řádem poprosím, aby se prokázali svoji příslušnost městské části buď bydlištěm nebo tím, že vlastní nemovitost. Přihláška do diskuze k projednávaným bodům programu podávejte prosím taktéž v návrhovém výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, všichni, kteří zde nejsou, jsou omluveni. A v tuto chvíli bych si dovolil navrhnout ověřovatele zápisu, dovolil bych se navrhnout Zbyňka Pastrňáka a Marcelu Plesníkovou. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo by zdržel se. Se zdržel, děkuji. Dále v souladu s jednacím řádem bychom zvolili návrhový výbor. Dovolil bych si navrhnout pana zastupitele Ubisuda, pana zastupitele Provazníka a pana zastupitele Hrdličku, jestli s tím nejsou problémy nějaké, nevidím, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Dobré, prosím pro, proti, zdržel se. Tak, poprosím návrhový výbor, aby zaujal místa včetně hlasovacích kartiček, které budou hlasovací zařízení umístěny. Byl zvolen 28 hlasy návrhový výbor. Vidím, že návrhový výbor zaujal svá místa, čili můžeme pokračovat. A dalším bodem by bylo schválení programu, který byl rozeslán v řádném termínu a vyvěšen. Otevírám rozpravu k bodu programu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, které prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Prvním bodem by byla volba přísedících obvodního soudu pro Prahu 5, tak jak byla zaslána předsedkyní obvodního soudu paní magistrou Eliášovou. Rada doporučila schválit všechny kandidáty, kteří jsou zmíněni jak v důvodové zprávě, tak v usnesení. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Takže konstatuji, že všichni bez výhrad byli zvoleni a jim chci těm, kteří přišli, chci pogratulovat a popřát hodně sil do zodpovědné práce. Děkuji. Tak, bodem číslo 2 je závěrečný účet městské části Praha 13 za rok 2023. Ten závěrečný účet je předkládán v souladu se všemi rozpočtovými pravidly. Velmi rád bych chtěl sdělit, že jsme skončili přebytkem ve výši 39,3 milionů korun. A při přeskoumání hospodaření územního celku městská část Praha 13 za rok 2023 nebyly zjištěny žádné chyby ani nedostatky. Jak jsem uvedl, hospodaření vyšší hlavní činnosti skončilo přebytkem ve výši 39,3 milionů korun. Městská část hospodařila do 18. ledna 2023 dle rozpočtového provizoria
Lze konstatovat, že v roce 2023 žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet nenastaly. Příjmy byly schváleny ve výši 497 milionů korun zhruba a následně byly upraveny na částku 756,5 milionů korun. Ten rozdíl, to jsou vlastně všechny transfery a dotace, které se podařilo získat městské části do svého rozpočtu vně městské části. Čili jsme v tomto byli poměrně úspěšní a všem, kteří se o to zasloužili, bych chtěl poděkovat. V roce 2023, stejně jako v letech minulých, představovali nejvýznamnější zdroje příjmů transfery, jak jsem zmínil, jejich podíl na celkových příjmech byl 83,3%. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporný a je zřejmé, že je velmi důležitý pro rozvoj městské části. V roce 2023 jsme přijeli transfery v částce 514,6 milionů korun, jednalo se o částky ze státního rozpočtu, to bylo 110 milionů, a od hlavního města 404 milionů korun. Součástí transferu byly i převody ze zdaňované činnosti. Lze konstatovat, že u dvěho roku byly naplánované transfery naplňovány plynule. Daňové příjmy byly naplněny do výše 81,2 milionů korun. Z hlediska objemu má zásadní podíl daň z nemovitosti, která dosáhla 53,4 milionů korun. Nedaňové příjmy byly ve výši 22,1 milionů korun. A investiční příjmy nebyly v roce 2023 měny. Výdaje celkové čerpání dosáhlo výše 578,7 milionů korun. Z toho neinvestiční výdaje byly ve výši 523 a investiční ve výši 55,2 milionů korun. Souhrně lze konstatovat, že výdaje městské části směřovaly do oblasti školství. Tam to bylo v zásadě nejvíc, potom samozřejmě do rozvoje infrastruktury obce, zdravotnictví, sociální oblasti a výkonu státní správy. Neinvestiční výdaje, které byly schváleny, byly 463 milionů a během roku byly upraveny na 516 milionů korun českých. Čerpání neinvestičních výdajů probíhalo průběžně a nedocházelo k ničemu nestandardnímu. Příspěvkové organizace hospodařily taktéž zodpovědně. Základní školy skončily přebytkem ve výši 3 miliony korun, mateřské školy měly přebytek 769 milionů, dům dětí 769 tisíc. Celkové hospodaření domů dětí a mládeže skončilo ziskem 647 tisíc. Středisko sociálních služeb zisk ve výši 194 tisíc. Zdaňovaná činnost skončila ziskem ve výši 40,9 milionů korun. Čerpání prostředků z prodejů bytových jednotek, to je ta historická záležitost ještě z privatizace, která se prolíná vlastně vždycky celým rozpočtem. Tam byly zapojeny částky do odboru majetkového, to je parkování v klidu Velká ohrada, tam probíhá znovu stavební povolení na rozšíření těch kruhových objezdů a zlepšení parkování v těch lokalitách kolem kruhového objezdu a zároveň jsme zapojili necelých 50 milionů korun na energetický úsporný projekt odboru školství. To je asi k závěrečnému účtu všechno a v tuto chvíli otevírám rozpravu. Pan Zeman. Dobrý den. Hospodaření loňského roku bylo poměrně dobré. Ale to bych se měl některé problematičtější části. Rozpočet byl v plusu, ovšem výrazně se zpozdil investice, které jsou potřebné. Tam je vratka asi 30 milionů korun a nejde jenom o tu školní jídelnu Janského ulici, ta základní školy Janského ulici. Těch investic, které bychom potřebovali realizovat, je trochu víc. Druhá věc, několik milionů běžných dělů jsem vyčerpal v oboru školství a několik v oboru sociální péče.
vešetřit, jak si nepovolu za dobré. Další věc. Výrazně se neplánovaně zvýšily odpisy. Tam se proč, co je příčinou toho. O 800 tisíc mají na fotovoltaiku na střeše radnice. Kdybyste mohli nám sdělit, jaký má mít základní parametry. A pak je tu mimořádná dotace škol a školit na úroveň energii, předpokládáte hlavní část za inflací, nikoliv za naturálním růstem cen. To je tak asi vše podstatné. Děkuji taky těm odpisům. Tam se jedná o to, že sice neplánovaně, ale to jsou vlastně jsme i neplánované příjmy z hlediska rekonstrukcí, z hlediska výstavby, přístavby, kol. To znamená, že vlastně vy, když se zhodnotíte, tím se vám zvýší odpisy. Takže když investujete, o to máte vyšší odpisy. To je celkem logické a vlastně ukazuje to na to, že se podařilo docela dobře investovat. Škola Jánského, kuchyně, máme samozřejmě hotový projekt, stejně jako Fingerová. Fingerová je projektováno na rekonstrukci celé kuchyně, abyste jenom pro představu věděli, že bude 96 milionů korun. To víceméně znamená kompletní výstavba nové kuchyně, jedná se o takovéto částky, ale už i v letošním roce jsme poměrně úspěšní při získávání finančních prostředků v městské části, to pak uvidíte tady z rozboru hospodaření za první čtvrtletí, kde tam je plus 40 milionů na základní školu mezi školami a máme rozpracované další žádosti na získání dalších finančních prostředků. Dále do rozpravy o závěrečném účtu nemám nikoho přihlášeného, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo jsem pro, kdo se zdržel. Pro, nikdo proti, zdržel se 11, bylo přijato, děkuji. Tak, dalším bodem je rozpor hospodaření za první čtvrtletí, kde jsme skončili před rokem ve výši 37,2 milionů korun. V prvním čtvrtletí, tak jak jsem zmiňoval vlastně v tom závěrečném účtu, tak oblast školství, sociální kulturní oblast, životní prostředí, to jsou ty největší částky, kam jsou směřovány finanční prostředky. Celkové příjmy byly schváleny 526 milionů korun, v prvním čtvrtletí byly navýšeny na částku 528 a plnění se dosáhlo do 610 milionů korun. Vždycky to první čtvrtletí je z hlediska čerpání a i z někdy z hlediska příjmů z jiných zdrojů slabší. Postupně se to dorovnává ke konci roku. Vždycky ten rozjezd je pomalejší, mimo jiné i proto, že jsme hospodařili v rozpočtovém provizoriu a schvalovali jsme rozpočet tuším na minulém zastupitelstvu. Tolik asi k rozporu hospodaření na první čtvrtletí a otevírám rozpravu. Pán zastupitel Temota. Takže dobrý den, dámy a pánové. Mě zajímá oblast dopravy. Tam vidím přes 18 milionů schválených a máme tam plnění rozpočtu 1%, což jako téměř nic. Já chápu, že do jisté míry je to sezónní záležitost, že tam budou větší plnění v teplejších měsících. Nicméně rád bych věděl, jaký je důvod tohoto opravdu extrémně malého plnění rozpočtu. To byl tady první dotaz. A pak v souvislosti s tím bych se chtěl zeptat, jestli je plánovaná úprava komunikace armády tam za Kaufmannem dál, že tam občané si poměrně často stěžují, občané z Nordické, Hermojenské a z té oblasti, tak si stěžují, že si tam hodně špatně jezdí. Takže to byl druhý dotaz. A třetí dotaz na severozápadním okraji městské části, tam v prostoru za mototechnou, za golfovým hřištěm, jak je tam to psí cvičiště, tak tam je komunikace, nevím, komu patří, jestli je naše, nebo jestli je někoho jiného, tam je dost zoufalá situace, je to tam opravdu jak tankodrom, kráter na kráter, je těžký tam projet si na kole, nechápu, jak tam ty lidi, co tam vozí ty psy, můžou vůbec jezdit, tak to by byl třetí dotaz, jestli tady plánujeme něco s tím letos, nebo výhledově, nebo jaká je tam vůbec situace. Děkuji.
Děkuji, já jenom poprosím ještě toho třetího dotazu. Jaká to byla ulice, prosím? To není ulice, to je pěší komunikace, jak je konec Fototechny a začíná ve síti, hájecké háj, tak mezi tím je taková jako polní cesta, kterou tam někdo srovnal a udělal z toho jakousi cestu. Ale já už nejde. No. Takže, to není cesta. Tam v té lokalitě nikdy to cesta nebyla, nyní to cesta. Je to záležitost vlastně vyšlapané komunikace. Byla by ještě možnost dát tam zákaz vjezdu, protože to vůbec není plánováno, nikdy nebylo plánováno jako cesta. Byla to vyšlapaná komunikace podle tehdejší bývalé Mototechny. Potom na výjimku tam byl postaven psí cvičák, který je tam dočasně. Firma Herčík a Kříž přikoupila část toho pozemku, zaplotila ho a mírně to rozšířila, ale tam vlastně to není cesta. To je jako když jdete lesem někudy a vyšlapete si něco a jdete vlastně tudy dřív vedla polňačka k Millerovu statku, který je vzadu a je rekonstruován. Takže to tam prostě ani v těch, ani v katastru nikde to není vedeno jako cesta, respektive silnice. Ulice Armády, tu máme zprávy technická zpráva komunikací, již po několikátě jsme fungovali, aby zařídili opravu. Nemám v tuto chvíli zprávu, v jaké je to fázi. A z hlediska čerpání rozpočtu zhruba 1%, odpověděl jste si svým způsobem sám. Tam jde o to, že jsme v březnu schvalovali rozpočet, sezónní záležitost, s tím, že probíhají výběrová řízení, některá proběhla, jsou tam nějaké termíny na odvolačky a podobně, a vy můžete výběrové řízení vyhlásit až po schváleném rozpočtu. Čili nemohli jsme to vyhlašovat třeba v lednu nebo v únoru. Vyhlašovali jsme hned po schválení rozpočtu, tam jsou různé 30 dní lhůty a termíny. A to čerpání samotné potom nastává až ve chvíli, kdy jsou ty práce hotovy. To znamená, práce třeba někde už proběhly a jsou hotovy, ale samotná fakturace a čerpání bude pravděpodobně až v druhém, někdy i třetím čtvrtletí tohoto roku. Ještě pan zastupitel Termota, doplňující dotaz. Já tady ještě k té cestě, necestě. Určitě to poslední, co bych si přál, byl zákaz jezdu. Spíš bych vyzval k zamýšlení se nad tím, že tam projede obrovský množství cyklistů minimálně a ty auta tam taky najíždějí s těma psama. Takže jestli by nebylo zájmu veřejném, abychom trošku tu komunikaci naopak zpevnili, aby jsme to trošku dali do pořádku. Vyzývám zamyslet se nad tím. Je to opravdu poměrně hodně frekventovaná cesta, teda cesta, necesta. Takhle, ona ta cesta, necesta není na našich pozemcích, jo. Tam jsou ty pozemky právě, které jsou restituentů po Millerovu statku. Dneska je inženýr Šílený a to není přezdívka, jo, to je jméno. Inženýr Šílený a ještě jeho bratr, který žije v Německu. A oni zrestituovali, respektive dostali se pak k pozemku po panu Millerovi, který vlastnil pozemky pod Konstruktivou, pod Mototechnou. Ty pozemky nejsou naše, jsou součástí té restituční záležitosti a domnívám se, nebo ze zkušenosti vím, že fakt jako, mohl bych vám říct, že se na to podívám, jo. Ale tím bych to jako odpálkoval a nebudu vám lahat do očí, není to reálný. Není to reálný. Městská část města nemůže dostat do cizího pozemku, cesta tam jedná není. Oni by chtěli ty pozemky, aby jsme jim tam změnili územní plán na stavební pozemky, což my samozřejmě nejsme ochotní jako městská část, protože je tam přírodní park hned vedle a podobně. Čili oni nedají ani souhlas s jakoukoliv rekonstrukcí na jejich pozemcích. To je realita. Tak, dále k rozboru hospodaření. Nikdo se nehlásí, končí rozpravu, budeme hlasovat. Bude prosím pro, bude proti, aby se držel. Pro 18, nikdo proti, zdrželo 17, děkuji. Rozpočtové změny za měsíc březen, duben, tam v zásadě vidíte v těch rozpočtových změnách navýšení těch příjmů, o kterých jsem mluvil, ve výši asi 113 milionů korun, kde je tam tuším 40 milionů schválená dotace na rozšíření dalších tříd na základní školu mezi školami, pak jsou tam nějaké menší částky v součtu, je to tato velice pěkná částka, ale říkám, chci poděkovat, že se povedlo tyto finanční prostředky získat. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, a zazněl nikoho signálu, budeme hlasovat.
kdo jsem pro, kdo se zdržel. Nikdo proti, zdrželo se 12. Děkuji. Informace o zhodnocení peněžních prostředků, to je obvyklý materiál s těmi úložkami, které finanční ústavu plus úroky, které z toho jsou. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Prosím, proti, zdrželo se. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je navýšení, žádost na navýšení finančních prostředků na opracování záměru dostupného bydlení. Posunuli jsme se už dál, kde začínáme projektovat při komunikaci Jeremiášova, zároveň v Třebonicích. Je potřeba navýšit finanční prostředky, a to z toho důvodu, že vstupuje do platnosti nový stavební zákon. Původně jsme mysleli, že projekt dotáhneme do územního rozhodnutí. To je ta levnější záležitost. Podle nového stavebního zákona už to není možné a musíme jít vlastně do stavebního povolení. Čili mít i stavební povolení a s tím pak vypsat soutěž na toho, kdo by měl zájem o tu samotnou realizaci. Proto dochází na navýšení finančních prostředků, protože u těchto projektů musíme jít až do stavebního povolení. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, samozřejmě o tom projektu dostupného bydlení se tady bavíme několik let a zvlášť klub určitě ten koncept podporu má. Co bych ale chtěl k tomuto bodu doplnit a uvítal bych vlastně, kdyby se objevilo třeba příště v případě podobných bodů, je víc informací, protože tam se vlastně píše o dopracování a ta částka má být na to. Chtěl jsem se zeptat, kolik tedy vlastně už těch peněz, které byly alokované v rámci rozpočtu, na ty přípravné práce byly alokovány. Potom, a to jste částečně asi upřesnil, pane starosto, teda po jaké pozemky se jedná, o jaký konkrétní projekt. Tam ten vstup jako je relativně prostě v těch podkladových materiálech stručný a uvítal bych, když se volíme o té částce 4 miliony, bychom se mohli tady podívat, jakby, co má být výstupem teda téhleté studie konkrétně, k jakému projektu se to týká. A možná doplňující otázku, jakým způsobem tedy bude nakonec to dostupné bydlení, ale nechci utírat jako zlouhavou diskuzi, ale jak tady bude právně řešeno, protože vím, že jsme tam se bavili družstevní, potom jako jiný koncept, tak asi k tomu toho jenom nějaké komentáři, děkuji. Poprosím paní starostku. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Tak k vaší otázce, pane zastupiteli, jsou to pozemky u ulice Jeremiáša, které jsou v dnešní době již svěřeny v městské části Praha 13. Tyto pozemky jsme vybrali z toho důvodu, že původní záměr byl na té točce Ojstrachova, nicméně, jak víte, stále se nám tyto pozemky jaksi nedaří získat do svěřené péče. V tomto projektu se jedná o to, že by tam mohlo vzniknout cca 100 až 110 bytů v projektu dostupného bydlení. Ta částka je vlastně zatím vyčerpaná z hodnoty asi cca 800 000 korun na pořízení původní zastavovací studie. Nicméně na základě jednání s IPREM a s ÚZREM ta studie musí být kompletně přepracována, protože oni mají jiný záměr rozvoje celého území, když chtějí i situaci širších stavů na té Jeremiášově ulici. Takže to je jedna věc, na kterou je potřeba vynaložit další teda prostředky. A potom samozřejmě tuto studii, až budeme mít platné vyjádření, jak i pro tak úzru, tak samozřejmě ji přineseme sem do zastupitelstva ke schválení tak, abychom ji dále mohli vlastně prezentovat těm potenciálním zájemcům, které by vstoupili do toho projektu. Na dotaz, jestli to bude dostupné družstevní nebo nájemní bydlení, se teď na základě konzultací třeba s ČSOB Advisory kloníme k tomu, že to bude dostupné bydlení typu nájemního, protože družstevní vlastnictví přináší spoustu problémů a to jsme tady viděli třeba i s naší otázkou, co potom třeba po těch 20 letech to udělá.
Nicméně jako počítáme, že v druhém pololetí tohoto roku vám představíme jak tu studii, tak dejme tomu záměr toho, jak vybrat toho partnera a co partner přinese teda do tohoto takzvaného společného podniku. Ještě doplňující dotaz, pan zastupitel Hrdlička. Děkuju, ještě se zeptám teda výstupem teda té práce za tu navýšenou částku 4 miliony, bude jako studie širší stavu, tedy, nebo je tam vlastně jako něco z rezervu, nebo máme vlastně jakoby nabídku na tu konkrétní studii. Tohle je asi to, co mi v těch materiálech jako chybí, jo, protože částka 4 miliony není malá, tak vlastně mi řeklo, co je tím výstupem. Jak říkal pan starosta, ten prvotní záměr je stále to, že bychom dělali dokumentaci ke stavebnímu povolení, nicméně tím, že vlastně i pro nám tam trošku, když to tak řeknu, hodil vidle do toho záměru, který jsme měli, že se to musí kompletně prostě přepracovat, tak samozřejmě se budeme snažit i na základě této dopracované studie plus projektové dokumentace již připravené vybrat toho partnera už v nějaké fázi bližší před vydáním stavebního povolení, tak abychom i šetřili další prostě finanční prostředky. Protože samozřejmě dřív jsme počítali s tím, že prostě projektová dokumentace bude pouze do URK, nicméně podle stavebního zákonu nového musíme jít prostě do toho společného. Což samozřejmě jsou vynaložené vyšší prostředky. Děkuji. Dále do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, kdo měl svůj pozadní zvukové signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, 7 se zdrželo. Bylo přijato. Děkuji. Sedmička, udělení dotací v sociální oblasti pro rok 2024. Tam zasedala komise, která rozhodla o přidělení dotací. Celkově bylo v dispozici 2 775 000 korun. Bylo přijato 56 žádostí v celkové výši těch žádostí 3,5 milionů, čili zhruba o nějakých skoro 800 tisíc korun více, proto muselo dojít u některých žádostí k seškrtání s tím, že jsou to jednoleté programy. Otevírám rozpravu, do které se hlásí paní zastupitelka Bondarenková. Děkuji. V materiálu udělení dotací sociální oblasti pro rok 2024 je zajímavá finanční podpora pro Proximu Sociál. Jednak je to částka 390 tisíc, to byla ta požadovaná dotace, a 365 tisíc je náhrad dotace. A pak ještě je tam zvlášť částka pro terénní programy v Praze 13, 121 tisíc požadovaná a 90 tisíc náhrad dotace. My jsme probírali tady ty dvě položky také na sociálním výboru, bylo řečeno, že může to financování být ještě širší přes jiné části programu. A chci jenom upřesnit, že já Proxima Sociale, my jsme se s tím setkali na základní škole. Jsou to aktivity ve školách a z těch praktických zkušeností to začalo nějakými přednáškami ve škole, pak ty děti pozvali do klubovny v parku, v tom centrálním parku. Byl tam třeba den akce se známými youtubery, chodili se tam s nimi. A následně, co mě trochu znepokojilo, bylo, že děti byly zvané na takzvanou přespávačku. A řada dětí to absolvovala. Chci upozornit, že podobné postupy bohužel absolvují a používají i jiné organizace, jako třeba nějaké sekty a podobně. Takže tam je drobné riziko v tomto směru, i když samozřejmě je to velmi chvályhodný subjekt. A pro ty rodiny může být obtížné, když tím třeba nesouhlasí, tak to tomu dítěti zamítnou, když jeho kamarádi tam jdou na přespávačku. Obecně ohledně prevence patologických jevů dětí a mládeže bych dávala spíš na zvážení, zda tak velkou finanční podporu neposkytnout spíš, i když já vím, že je to v jiném programu, na podporu sportovního vyžití dětí,
které mají zájem o takové sportovní vyžití a jejich rodiče jim to nemohou zaplatit, protože jejich rodinné náklady v těch posledních třech letech v chvíli stouply. To je také prevence sociálně patologických jevů a i tady bohužel je potřeba si dát pozor na to, kdo s těmi dětmi pracuje, viz kauza Florbal před pár lety, a i v tomto případě tedy prosím bez přespávaček pro děti. Děkuji. Děkuji. Jako do těch programů my se snažíme nehovořit, dělají to odborníci, nicméně až bude přespávačka, tak mi řekněte termín, já jsem o tom nevěděl. Tak, další do rozpravy, kdo se nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, proti, zdržel. Pro 25, nikdo proti 4 se zdrželi. Děkuji. Tak, bodem číslo 8, dodatek číslo 2 z NBRL a městskou částí Praha 13. Zní to poměrně složitě, ale jde o to, že je to další z dodatků nebo druhý dodatek ke smlouvě s FINEPem na výstavbu mateřské školy, kde se finalizuje a specifikuje detailní pozemky, kde to bude vybudováno, kde se výměra těch pozemků zvyšuje z 5000 na skoro 8000 metrů, to je včetně zahrady té mateřské školky, která bude 6třídní, původně měla být 4třídní. Hrubá podlažní plocha se navyšuje na 2066 metrů hrubé podlažní plochy. Upravují se kupní ceny předmětných pozemků, zároveň se umožňuje NJBRL využít koeficienty těchto pozemků na jejich pozemky při výstavbě. Investor zároveň oznamuje zřídit dočasné věcné břemeno na těchto pozemcích a finální, a to asi možná nejdůležitější je, že tímto podepsáním dodatku vlastně splňujeme klauzuly ve smlouvě, že tím vyzýváme NJBRL, aby začal tu mateřskou školku stavět, protože tam už je stavební povolení a tím to se může začít realizovat. Tak já otevírám rozpravu k tomuto bodu, hlásí se pan zastupitel Vodňák, tady zastupitel toho Darekova. Dobrý den. Já vítám určitě, že tuhle smlouvu tady schvalujeme na zastupitelstvu, že vlastně ta první smlouva a ten dodatek byl jenom schvalován na radě. Se konečně už, že se to rozdělilo na ty segmenty, že vlastně tahleta školka je vlastně za nějakou za tu poloviční fázi, protože původně vlastně smlouva vlastně dávala jenom, měla být školka vlastně za všechny změny územního plánu na základě městě, takže tohle je myslím taky velký posun a samozřejmě ještě mě zajímalo, že ohledně té školy, pozemku na školy, tak to budou asi řešit magistrát, to vlastně asi na to bude speciální memorandum. Ještě by bylo dobré tam zakomponovat, jak tam i při těch dalších změnách třeba i koupaliště, kde tam územní plán mají na to vlastně daná retenční nádrž. No já možná odzadu, bohužel retenční nádrže nejde zrealizovat koupaliště, tak už jsme mnohokrát řešili možná i tady na zastupitelstvu hygienické limity. Jsou to prostě dešťové vody z parkoviště a je to nereálné. Jako jestli tam někdo vleze a bude se tam koupat, není to problém, ale nemůžete to udělat legálně. Druhá věc, týkající se toho, že za všechny změny to měla být pouze jako mateřská školka, není to samozřejmě pravda, je to po těch segmentech mimo jiné. Původně za tu jednu změnu měla být mateřská školka za valem, takzvaná, ale ukázalo se, že tam její realizace je v dlouhodobějším horizontu z hlediska majetkoprávního. Proto jsme přistoupili k tomu, že se nejprve bude realizovat mateřská školka Švestka. No a kvůli tomu, že tam ty smlouvy nebyly v zastupitelstvu a tato je, bez jednoduchého důvodu, protože tato smlouva hovoří i o tom, že bude zřízeno věcné břemeno ve prospěch NJBRL, a to už je majetková záležitost, která do zastupitelstva městské části musí.
Takže to je k těm připomínkám ještě pan zastupitel Moňák technicky. No, já tam přímo četl v té vlastně úplně původní smlouvě, že tam bylo, že je napsaný článek, že už městská část nebude mít žádný další požadavky v území, jako školský požadavky, takže jako já jsem to pochopil tak, že tam byl i seznam veškerých změn na západním městě, co vlastně přišel na magistra, tak jsem to pochopil. Nepochopil jste to správně, jednalo se o jednu dílčí změnu. Celé to území je rozděleno asi na 6 segmentů a každý ten jeden segment má kontribuci za jednu konkrétní změnu. O to se jedná, proto se to ještě prohazovalo, protože Švestka je za změnu územního plánu, respektive navýšení kontribucí na území za koeficientu za valem, a proto k tomu zavalem měla být školka zavalem, ale udělali jsme, že jsme to prohodili, že kontribuce zavalem je školka Švestka a až bude změna územního plánu dalšího území, dalšího segmentu, tak k tomu bude ta kontribuce zavalem. Nebylo to nikdy měno na celé území ve smyslu té studie, která byla schválena, protože studie byla schválena i s memorandem. A následně je to rozbetlováno, že před každou změnou územního plánu v té dané lokalitě, respektive navýšení koeficientu, ještě před tím musí být uzavřena smlouva a ještě k té škole, která je ta nejzásadnější a týká se té největší změny územního plánu, tam jsem jednal minulý týden nebo před minulý týden s tím Hlaváčkem, by mělo jít a záměrem do města je, aby to byla trojstranná smlouva, to znamená FINE, respektive NIAB Real udělá projekt ke stavebnímu povolení za podmínek, které si určuje městská část. Zároveň dá pozemek, ale samotná realizace té školy, a to bude ten podpis toho hlavního města, proto ta trojstranná dohoda, je investice magistrátu hlavního města Prahy do samotné výstavby té školy. Tak, paní zastupitelka Bondarenková. Dobrý den, já jenom stručně, chtěla jsem se zeptat přesně na tu školu, takže děkuji, že už jste na to odpověděl a chválím jak výstavbu mateřských škol, tak škol, protože to je opravdu velice důležité, jak nám tady stoupá zástavba, hlavně na tom západním městě okolo 100 let, takže děkuji. Děkuji, dále pan zastupitel Podzemský. Dobrý den, bude to celkem jednoduchý dotaz. To je investor, že historicky přispěl a nadále teď přispívá na rozvoj křeličů. Určitě vlastně v rámci britské čtvrti lidi bude zajímat, jestli máme časový horizont, kdy vlastně ta školka bude otevřena. Takhle hluboko vám neodpovím, ale tím, že teď vyzýváme k tomu, aby se začalo stavět, tak já teď nedokážu odpovědět, kdy bude dostavěna, jo? Ale nevím, jestli paní vedoucí Muramová možná bude vědět detailnější informace. Já to teď v hlavě nemám. Uvádí se 4 roky od povolení stavby. A teď se v podstatě realizuje povolení stavby, začne výstavba a s tím souvisí ta smlouva, aby v případě, když se výstavba zrealizuje, tak se mohly začít kroky na převod majetku. Nejzazší termín je 4 roky, čímž je tam asi nějaká vata předpokládám, když se něco zadralo, může to být i dřív. Technicky pan zastupitel Muňák, pak pan zastupitel Kozenský. Já myslím, že jde o 4 roky od změny toho územního plánu, jak tam byl uvedený. Do té doby by to měli dostavit. Je to možné, je to asi maximální časový horizont. Pan zastupitel Kozenský. Takže jestli tomu správně rozumím, za 4 roky, to znamená lidi, kteří vlastně dneska mají tam dětská v okolo 2 až 3 let, takže vlastně ta školka pro ně už není relevantní a v tedy ten okamžik prostě to musí řešit nějakým privátním sektorem. Ne, neřeší to privátním sektorem, pardon. Řeší se to tak, že chodí do školek na území městské části všechny děti, které mají trvalé bydliště na území městské části, byly přijaty jak do mateřských škol, tak do základních škol. Všechny. Tato školka počítá právě s tím, že tam budou chodit děti, které přijdou do té nové výstavby, protože z hlediska demografické studie, která se samozřejmě plánuje vždycky na dlouhá léta dopředu, tohle fázujeme tak, aby nám naopak nezůstala některá školka prázdná.
nejhorší, co by se mohlo stát, že by se postavila školka švestka nebo zavale nebo jakákoliv jiná a ještě nebyli nastěhovaní lidé v těch domech. Čili je to o tom, že maximálně jeden ten rodič s tím dítětem třeba jednu, dvě stanice metra. To ano, to přiznává. Nemají tuto chvíli školku pod okny, ale kapacita základních škol a mateřských škol, přestože nám narostly uprchlíci z Ukrajiny, kterých je z těch dětí v mateřských školách a základních školách je zhruba 700, ten nárůst ukrajinských dětí, tak všechny jsme se je podařilo umístit, proto děláme ty rodinné přístavby a podobně, ale tato mateřská školka primárně je určena pro ty, kteří se nově na západní město nastěhují. Děkuji. Uzavírám rozpravu, po zazněných kolo signálu budeme hlasovat o této smlouvě. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Tak, devítka, revokace usnesení týkající se bodu 6, připomínka číslo 5. V zásadě se jedná, že písařsky se tam udělalo špatně číslo 523/2 je nově, respektive 523/2156 a původně se tam překlikuje číslo. Pan zastupitel Dunjan. Já bych chtěl jenom říct za náš klub vlastně, že my se u tohoto bodu zdržíme, protože vlastně my jsme i nehlasovali pro ty připomínky minulé, že se nám nelíbilo, že tam vlastně městská část dává oproti tomu návrhu metropolitního plánu připomínku, že se má změnit zelení Prokopského údolí vlastně a stavět pozemek. Tohle konkrétní změny se to netýká, ale budíš, samozřejmě je to vaše svaté právo. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, proti nikdo, zdržel se 8, bylo přijato. Desítka, smlouva o zřízení, smlouva o zvukové budoucí věcné břemeno. Goldcom, to je predistribuce. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Pro, proti, zdržel. Pro 29, nikdo, proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. 11. Smlouva o smlouvě budoucí na pozemky, tam se zase jedná o T-Mobile. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo by zdržel. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Dalším bodem je obdobný materiál od společnosti Jazyk, která to dělá pro predistribuce, zase věcní břemeno. Otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Třináctka, máme žádost na prodej části pozemku v Třebonicích, je to tam u náměstí. Původně tam byl dost takový vybydlený domek, který si koupili tady ti žadatelé. Docela ho zvelebili, vypadá to tam hezky, s tím, že je tam vykouslej kousek, který patří městské části. Oni tam už i dneska parkují, jak si to přikoupit a udělat tam garáž. Myslím si, že je to hodně. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo jsem pro, proti, zdržel. Pro 28, proti, nikdo, jeden se zdržel. Tady ta revokace materiálu číslo 14 je vlastně o točně Ojstrachová. Původně jsme tam jako městská část žádali ve Smrděláku o celé ty pozemky, včetně té zeleně. Na městě, kde se o tom jednalo, jsme byli upozorněni, že by bylo lepší to oddělit a zažádat čistě jenom o tu točnu,
aby tam mohlo být případně výstavbě nějakého dostupného bydlení. S tím samozřejmě, že naším požadavkem je, že pokud vy měli ty autobusy, které tam dneska jsou, končí tam jenom jedna linka, jinak se tam odstavují autobusy Lepidu, tak by to vymístění muselo být na náklady hlavního města, případně Lepidu, někam jinam, aby nás to městskou část nestálo nic a zároveň se nezhoršila dopravní dostupnost veřejnou dopravu z lokality. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pravdu, je proti, kdo se zdržel. Pro 25, nikdo proti, 4 se zdrželi, bylo přijato, děkuji. 15 tam je zrušení věcného břemene a zároveň uzavření nové smlouvy budoucí, protože dům má teď jiné vlastníky, věcné břemeno na ně plynule nemůže přejít, proto je potřeba zrušit a následně uzavřít novou smlouvu, takže taková právní technikálie. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. 16. to je, to jsou prodej pozemku pod loďiemi, kde si vlastně bytové družstvo po souhlasu samozřejmě legálně protáhlo ty loďie a ty pozemky pod tím jsou nám klíčem, takže ten metr si koupěj. Otevírám rozpravu. Končí rozpravu, budeme hlasovat. To je prosím pro, kde ti zdržel. Všichni pro, děkuji. Tady taky vypadá ta materiál komplikovaně. V zásadě je historicky chybný zápis do katastru nemovitostí s tím, že abychom předešli dalším sporům, je to pozemek pod silnicí na lokalitě u Kašny, to znamená ve starých Slovůlkách, tak my uznáme to duplicitní vlastnictví, že není právoplatné, že to patří těm původním vlastníkům. Ve chvíli, kdy to uznáme, tak budeme mít zároveň uzavřenou smlouvu smlouvě budoucí, kde to od nich koupíme, aby to bylo naše majetku. Takže otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel se. ...28 pro, nikdo proti, jeden se zdržel, děkuji. 18. ve výboru majetkovém změna tajemnice, původní paní tajemnice odešla jinam, takže otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Zazní zvukové signál, kde prosím pro, proti, zdržel se. Všichni pro, děkuji. Další změna ve výboru pro agendu 21, původní zaměstnankyně odešla, je třeba zvolit novou tajemnici. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. 20 je změna zřizovacích listin, tam jde o to, že tyhle ty změnění školy je potřeba tam taky dopracovat, že tam probíhá výchova dětí v přípravkách, takže je potřeba, aby to měly zřizovací listině, čili je potřeba upravit nebo doplnit dodatek. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29 dní dokonce se nezdržel, díky. 21. zpráva o plnění usnesení, tam očekávám slova chvály a blaha. Ano, je to tak, všechny úkoly byly splněny řádně. Děkuji, zetelím se. Tak, další bodem je, jo, hlasujeme, kdo je prosím pro? Pro, děkuji. Dalším bodem jsou dotazy interpelace. Zeptám se návrhového výboru. Dotazy interpelace. Pan Zeman, poprosím o přednes.
Dobrý den, měl bych dvě. První věc, loni, zhruba tak do půlky prosince, probíhala takzvaná výměna kabelů na sídlišti Velká Ohrada. Před ní bylo poničeno taky značné množství zeleně. Už se zhruba půl roku celá skončila. Jak tohle se konstrukcí, tak já pojedu projekt stavit už nikdo jako nevrátí, ale to jsou nějaká náhradní výsadba a podobně. To je ta jedna věc. Druhá věc, od 1. července má platit nový stavební zákon, tam se jaký prezentovat na něj připravil, ale zvláště pak stavební odbor, protože mám to asi nebo úplná sranda. Děkuju. Já to vemu odzadu a nechci se, aby se to zvrhlo v nějakou politiku, no, připravení to není. Doufám, že děkuju úředníkům za to, že dělají, co mohou, ale školení, elektronika a tak neproběhly a moc jako neprobíhají. Nebude to legrace. Nechci z toho dělat politiku, ale bude to průser. Omlouvám se za krásnou. Náhradní výsadba na Ohradě, tam samozřejmě odbor životního prostředí to kontroluje a kontroloval, ale ty dřeviny, které tam byly uráženy v rámci toho té výměny, tak oni tam byly vysazeny na černo. To nevysazovala městská část. A zároveň nad kabelovým vedením není možné sázet nějaké stromy a podobně. Všechno to, co tam bylo, bylo nelegálně. Takže neplánuje se z náhradní výsadbu výjima toho, že se tam někde možná doplní trávník. Tak, dále do dotazů a interpelací. Nemám nikoho přihlášeného, takže bod různé, otevírám bod různé. Pan zastupitel Vítek a pan zastupitel Kopecký. Dobrý den, já se na začátek omluvím, jestli pomluvím trošku špatně, ale jak asi někdy zase víte, před 14 dny jsem šel dělat s Moskou Kopecí. A chtěl bych otevřít zase problém Velké Ohrady, kde zhruba 50 dětí z mého oddílu nemá kde cvičet. Nám ještě bych předeslal, že bych poděkoval všem, kdo mi pomáhali napříč celým politickým spektrem najít jako náhradní věc. Nechci plakat na rozletým díkem, protože nejsou místa ve školách, tak musí odejít asi ten nejméně platící. Celkem je to v pořádku. Byl bych hrozně rád, aby se si uvědomil to, co jsme se tady před chvílí bavili, nějaká prevence kriminálních věvů a tak dále, různé problémy s neschopností se pohybovat děti a tak dále. Jestli by příští školní roce bylo možné napříč všema klubama se zaměřit právě na ty dětské aktivity, a já sám se pokusím nějakým způsobem se někde upíchnout přes ohromnou snahu pana starosty, pan místo starostky všech, dnes se nacházejí místa, které jsou dobré, hrozně malinkatý a naprosto nevyhovující. A já k dnešnímu dní mám vyklidit doopravdy místo, které fungovalo 20 let pro děti z Velké Ohrady. Na té Velké Ohradě se tam to doopravdy dělá hrozně malinko pro děti a tohle byla jedna z věcí, která byla navštěvována fantasticky. Takže jestli by bylo možné do příštích let, co bychom my mohli tady ještě za ty dva roky udělat, zamyslit se nad tím, jestli pro ty děti jsou někde nějaká místa pro sportování a tak dále, a ne jenom bezmyšlenkovitě stavit baráky. Byť ta školka je teď první nějakou vašeku. Znovu říkám, moc děkuju všem lidem, kteří by pomáhali napříč celým politickým spektrem. A vím, že ta situace je strašlivá. Řešit tady problémy proximně a přespávání mě v tomhletom týle souvislosti připadá trošku zlehčující, ale budiž proxima přijde a odejde, my prostě musíme někde být a fungovat. Takže zhruba těch 50 dětí a 50 rodin se možná bude ptát, proč to takhle je. To je všechno. Vím, že s tím se nedá nic dělat, ale mi to strašně líto a ta Moskova příhoda byla z největší příhod pravděpodobností kvůli tomu. A ve svých 63 letech přestat chodit jenom kvůli tomu, že chci, aby děti fungovaly, mě připadá na blití, když to řeknu zapušit. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli, a samozřejmě se toho velmi vážím vaši aktivity. Pan zastupitel Kopecký. Dobrý den, děkuji za slovo.
Ne, že bych s tím chtěl nějak prudit, ale vím, že informace, na kterou se budu ptát, byla nějak obecně shrnuta ve vašich materiálech předkládaných. Nicméně chtěl jsem se takto veřejně zeptat na vývoj s problematikou bytového družstva Rotavská, jestli byste nám tady mohl ve zkratce shrnout, kam jsme se, nebo kam jste se v jednání s nimi dostal. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli. Tak samozřejmě máte tady stručnou informaci o tom, kam jsme se pohnuli, proběhlo několik setkání s bytovým družstvem. V mezidobí došlo k tomu, že zasedala komise hlavního města Prahy v čele s panem radním Zábranským, kde řešili problematiku obdobné záležitosti týkající se Rotavské, a to bylo v Letňanech. Podařilo se to vyřešit smysluplně. Zastupitelstvo hlavního města převod těch pozemků nakonec schválilo a tím pádem i my, a za to chci poděkovat, jsme dostali návod, jakým způsobem postupovat. S družstvem jsme se sešli, vysvětlili jsme si některé věci. V tuto chvíli probíhá zadání odhadu těch pozemků, které jsou. V mezidobí proběhla audit financí, které městská část vložila do tohoto projektu, zároveň které byly zaplaceny. Tam z toho auditu, kontrola, z té kontroly vyplynulo, že si vlastně nic nedlužíme, pouze účetně je tam pohledávka družstva vůči městské části, ale to je v řešení. Pak je tam ještě záležitost bytů zvláštního určení, kde já na rovinu říkám, že chceme najít smírné řešení nebo řešení takové, aby pravděpodobně ty byty zvláštního určení mohlo, aby s nimi mohlo disponovat to družstvo a ne městská část, protože je velmi neekonomické a i prostě technicky řešitelné, abychom my umisťovali nějaké lidi do bytů zvláštního určení přes nesouhlas třeba toho družstva. Budeme určitě nápomocní s výběrem těch klientů, ale chtěli bychom, aby ty byty přešly taktéž pod družstvo. Jinými slovy, aby byla tlustá čára, městská část v dobrém slova smyslu neměla s Rotavskou nic společného v tu chvíli. Takže to teď probíhá, zároveň jednáme o tom a lišíme se pouze v termínech, že bychom přerušili, požádali o přerušení těch soudních řízení, ať už jak navrhla městská část k soudu nějakou žalobu, tak bytové družstvo, s tím, že by došlo k přerušení, tam se mírně lišíme o tom, jestli máme přerušit na dobu neurčitou nebo na 3 měsíce, ale to si myslím, že je řešitelný. No a ve chvíli, kdy bude to ocenění těch pozemků, my to vyvěsíme na úřední desku, zeptáme se magistrátu, zda souhlasí s tím, abychom prodali za korunu nebo za těch původních podmínek, ale musíme znát faktickou cenu dnešního datu, a pak by to mohlo jet podle všeho. Myslím si, vidím tam zástupce družstva, že jsme pochopili, že jsme jako na jedné lodi, jo? Že to není tak, že městská část by chtěla družstvo nějak okrást nebo se nějak zvýhodnit. Naopak si myslím, a to můžu snad povědět za všechny, že městská část by co nejdříve chtěla uspokojenosti těch nájemníků z toho družstva se vyvázat a nechat ty lidi, jak si disponují po 20 let s těma bytama a nebyla nějakou koulí na noze. Takže to, když to tak řeknu, ale musí to být všechno projednaný, tak zase, aby jsme se nedostali do nějakého problému ekonomického, nevím, jestli občanskoprávního nebo tak, jo. Ale v tomhle si myslím, že jsme na jedné lodi. Tak, dále do různého. Víte, Bobby, jsou? Ne, pan Baláš. Dobrý den, já bych chtěl dotaz na radu, nebo případně pana starostu. Já jsem si všiml, nedávno poměrně došlo k změně vlastníka vnitrobloku ulice Modrá Bémova. Měl bych dotaz, já jsem pochodil z zemního plánu, že vlastně celý to území ulice Modrá Bémova tak je označeno jako čistě obytné. A teď tam je skoupený ten vnitroblok společností Storukých 26, dceřiná společnost FINEPU. A můj dotaz je, já jsem zaslechl od souseda, že bylo nějak zmíněno z městské části nebo okolí vašeho, že by tam mohla vzniknout nějaká školka, škola, a
Jenom jestli nějaký informace k tomu máte. Mně teda přijde to území docela nešťastný, protože celý to území je označený jako čistě obytné, přitom jsou tam dvě sportoviště a hřiště, které k tomu ještě stojí částečně na tom soukromém pozemku. A ten investor to nemá přírodní cestu. Tak jestli k tomu máte nějaké informace, případně ještě informaci, že v té ulici Bémova, kde je hotelna, která zřejmě už není využívaná, tak jestli máte nějaké informace, jak tam vypadá, že zřejmě ta společnost Veolia tam měla nějaký záměr jako místo hotelny postavit, jako bytový dům. Takhle, informace, ať už oficiální nebo neoficiální, k tomu nemám. Já jsem dostal dopis od občana, který se na to ptal, proto jsem se o to začal zajímat. Nevěděli jsme, že tam došlo ke změně vlastníka. Původní vlastník byl soukromý a koupila to dceřiná společnost společnosti FINEP. Já o tom opravdu nic nevím a teď budu spekulovat. Jedna z variant je, my tady nemáme žádné podání na městské části, ať už na majetku nebo na stavebním o nějakou výstavbu nebo něco takového. Nic takového není, neprobíhaly ani žádná interní jednání na toto téma. Když jsem se o to začal víc zajímat, tak a to budu jenom spekulovat, může to být tak, že společnost FINEP, tak jak to udělala i v centrálním parku Stodůlky tady na Praze 13, koupila pozemky od soukromého vlastníka v tom parku a potom nám je nabídla jako městské části na směnu, kdy potřebovala pozemky na západním městě, které sloužily k výstavbě na západním městě, aby je směnila s městskou částí za ty pozemky v parku. Může to být teoreticky takováto spekulace, ale opravdu, ať už oficiálně nebo neoficiálně, o tom žádné informace nemám. A musím říct, že mě trošku mrzí a tam jsem měl spor s pořizovatelem nového metropolitního plánu, panem náměstkem Hlaváčkem, v tom, že ten metropolitní plán budoucí tu lokalitu celé Prahy 13, ale vůbec celé Prahy jako takové, pokrývá velmi zevrubně a nejsou tam detaily. A my jsme třeba chtěli, aby v územním plánu novém, nebo respektive metropolitním, byly jasně dána ta parkoviště, která jsou podél rondelů, aby byla zaznamenána jako, že jsou parkoviště. A oni i v novém metropolitním plánu jsou vedeny jako stavební pozemky, což nám dělá strašný problém jak stavebnímu úřadu, tak městské části. Že, a stalo se nám to už v minulosti, například společnost Ecospol koupila parkoviště proti Ojstrachový, proti té točně a už několikrát jsme dostali žádost na výstavbu na těch pozemcích toho, těch parkovišť. Ať už se to jmenuje výstavba hromadných garáží, které nakonec jsou převlečený za to, že je to normálně administrativní budova. Nikdy jsme nic takového nepovolili, čili je to nešťastné v tom metropolitním plánu a i v územním plánu současném, kdy my rozhodně nesouhlasíme s tím, aby se v těchto lokalitách stavilo, protože to sídliště bylo nějak naprojektovaný. Ten architekt Oberstein velmi dobře věděl, proč to tak dělá, a to dokonce ještě tenkrát nevěděl, kolik bude automobilů. Ale nic tady takového podáno nemáme, ale za sebe mohu říct, že v případě, že by tam přišla nějaká žádost o nějakou výstavbu, tak jsem přesvědčen, že i kolegové tady mě podpoří v tom, že s ničím takovým souhlasit nebudeme. To ještě ale samozřejmě neznamená, že to naše stanovisko je takové, že přesto nejde o vlak. Tam se vyjadřují celá řada dotčených orgánů a často se nám stane, že z institutu plánování rozvoje města posvětí něco, kdy nám potom vstávají vlasy hrůzou. Teď tady máme zrovna na stole petici z Hájů, kde někdo koupil pozemek s rodinným domem, ten zboural, chce tam postavit bytový dům z 31 byty, pak milostivě to srazil v vozovkách na 23 bytů a my samozřejmě s tím zásadně nesouhlasíme, ale i proto posvětili, protože říká, že v území je to možné a podobně. Takže to je jenom pro ilustraci toho, že někde na těch pozemcích to není jednoduché, ale v tomhle konkrétním tady žádnou žádost, ať už oficiální nebo nějakou neoficiální informaci nemáme. Pan zastupitel Burňák. Já jsem se ještě chtěl zeptat, když jste se tady bavil o těch parkovištích, vlastně v jakém stavu je to parkoviště Mukařovského Velušova, že už se jakoby o to projektuje hrozně dlouho a jestli nevím, jak je to stavu. Tam jsme dlouho čekali na to, aby technická správa komunikací a její svodní komise vyňala ten pozemek z parkoviště a veřejné komunikace jako takové,
protože v tu chvíli jsme nemohli dostat stavební povolení. Tam je potřeba, aby bylo vyňato z veřejné komunikace a pak je možné na tom eventuálně stavět. To se podařilo a dělají se přípravné práce ke stavebnímu povolení. Trvá to, ale je to tak prostě. Leželo to hodně dlouho na TSK. Dále otevírám, dále nikoho přihlášeného nemám. Končím paní zastupitelka Mondarinková. Já úplně stručně. Já jsem byla na tom dní otevřených dveřích IKRU, jako chvíli po tom, co jsme byli, získali funkci zastupitelů. A právě tam přesně, když jsem s nimi diskutovala, tak oni měli pocit, že ty parkoviště, to je prostě soukromý pozemek, už by to mělo být na vždy parkoviště, vždy to má nějaký vlastník. A je tam tedy nějaká šance to ještě zvrátit ohledně toho metropolitního plánu, aby to tam bylo zakreslené jako parkoviště nebo vůbec? Ty podmínky byly uzavřeny a připomínka městské části i ostatních městských částí nebyly vyslyšeny. Jediné, co je možné, že metropolitní plán nebude schválen a já bych se tomu nijak nebránil. Tak, děkuji. Tak, končím bod různé. Děkuji, končím dnešní zastupitelstvo. Moc neskákejte do vody, nepodněte, už máme nějaký věk. Tak se tady zase potkáme. Díky a krásné léto.